Ahoj všem, dnešní 93. díl budeme věnovat tomu, jak se se mnou spojit. Všechny způsoby, jakým můžete být v kontaktu se mnou a případně i vlastně si pobavíme o tom, jakým způsobem zjistit, kde bude setkání plánovaný se mnou. Takže pojďme na to. Samozřejmě první a nejzásadnější způsob, jak mě kontaktovat, je YouTube, který hodně z vás už taky využívá a jsem moc rád, že komentáře jsou aktivní, že se ptáte, diskutujete a jak doufám jste si všimli, tak se snažím reagovat poměrně promptně a v podstatě na všechny příspěvky, které nějakým způsobem dávají smysl nebo jsou otázka a podobně. Takže snažím se vám v podstatě reagovat na všechny vaše komentáře. Nicméně objevuje se tam občas komentář vlastně u nějakého videa, který s tím vůbec nesouvisí a vy i píšete, jako omlouvám se, nesouvisí to s tímhle videem, takže je zcela zřejmý, že vlastně nevíte, jakým způsobem mě komunikovat nějak jinak. To znamená, ta druhá, jako asi bych řekl, nejpreferovanější cesta je e-mail. Ten už se v nějakém videu zmiňoval, tak ho zmíním znova. Je to tesláček@gmail.com a na ten zase pravidelně kontroluju a prostě odpovídám, takže na ten mě můžete kontaktovat. Další způsob, jak mě je možný sledovat, tak je twitterový účet. Zase Twitter tesláček, který můžete se podívat tady. Takže tam postuju věci nebo repostuju a podobně z twitterové komunity. Víte, že Elon Musk sám vlastně si zrušil facebookový účet a je vlastně nejaktivnější na Twitteru a Instagramu, což v podstatě já dělám dost podobně. To znamená, Twitter je jedna cesta, druhá cesta je Instagram. Takže můj instagramový účet, který vidíte tady, tak to je další cesta, jak mě sledovat. Snažím se to nějak jako oddělovat, nicméně v podstatě pokaždý, když něco postuju na Instagram, tak dám, že ať si to rovnou postne i na Twitter. To znamená, na Twitteru byste to měli vidět vždycky, ale ne obráceně. To znamená, to, co postnu na Twitteru, tak není vidět na Instagramu. Takže to jsou takové jako hlavní cesty, jak mě skontaktovat. Jinak měl jsem tu i návrh na to, ať založím facebookové stránky. Upřímně řečeno, v poslední době s Facebookem nejsem úplně spokojený a spíš skoro zvažuju, že ho zruším. Nicméně, pokud byste jako měli zájem se propojit přes Facebook nebo nějakým způsobem komunikovat, tak jsem poměrně aktivní na naší facebookové skupině elektromobilistů, kde dávám odkaz tady, takže tam se můžete zaregistrovat a je to vlastně skupina pro fanoušky elektromobilistů. Koho to bude zajímat, je tam strašná spousta lidí, co mají elektromobil a mají vlastní zkušenosti, takže určitě dobrý se s nima pobavit. No a to mě právě přivedlo na to podívat se po nějakým jiným řešení, jak bychom mohli být v kontaktu, ale v nějaký jako kontrolovaný uzavřený skupině, která bude dávat smysl. Řada z vás mi psala, ať už, že byste rádi se potkali, kdy bude nějaký setkání, že byste rádi popovídali osobně a dokonce třeba některý, že byste si chtěli jako prohlídnout auto nebo třeba se i svíst. Tady tohle ten topik jsem velmi dlouho jsem zvažoval, jakým způsobem to uchopit, protože upřímně řečeno se dostávám do situace, že ten YouTubeový kanál mi zabírá opravdu hodně mýho soukromého času a doma trošičku už začínají remcat a ten zisk z té reklamy z toho YouTube je prostě úplně miznej, jako opravdu bavíme se o nějaký v řádu 1000 koruny prostě měsíčně, což mi prostě nezaplatí jako v podstatě tu energii, kterou do toho vkládám. Takže pokud bych měl dělat něco navíc, to znamená nějaké setkání a tak dál, což vy máte zájem, já s tím nemám problém, ale pojďme to zkusit nějak jako propojit, aby se tyhle ty dvě věci potkaly. To znamená, pojďme prostě zkusit to vzít jako nějak přes ty peníze. Přemýšlel jsem, jak to udělat a existuje platforma, kterou poměrně často využívají na západě
a už se začíná objevovat i v Čechách. Jmenuje se to Patreon, neboli vlastně jako patron, jakože můžete se stát patronem vlastně toho kreativce, který vám poskytuje nějaký obsah. Tady mně přijde jakože velmi, velmi zajímavý jako propojení toho, co vy požadujete a co já bych mohl tím pádem splnit přes tuto platformu. Takže vytvořil jsem stránky na Patreonu, založil jsem si účet, vytvořil jsem tam stránky a teď to nejdůležitější, ta finanční ohodnocení. Hodně dlouho jsem nad tím přemýšlel, protože jak určitě, kdo mě sledujete, tak víte, že mám marketingový a finanční základ, tak jsem se na to snažil podívat z toho marketingového hlediska a hlavně taky vlastně vždycky se na něco koukám, jak já bych to vnímal, jak mě by se to líbilo. Takže napadlo mě to rozdělit do třech úrovní, protože bývá vždycky nejlepší prostě se držet spíš jako míň než víc, co nejjednodušší. Takže první úroveň jsou fanoušci. To jsou ty z vás, který prostě vás to se mnou baví a líbí se vám videa a prostě jako sami asi cítíte, že by bylo fajn třeba něčím jako přispět a abych vlastně s tou tvorbou pokračoval. Takže pro vás je ten první tier, neboli úroveň. No a já jsem si říkal, jak to jako pojmout, aby vlastně jsme to všichni tak nějak vnímali jako rozumně, aby to finančně bylo rozumný, aby to dávalo i smysl z vašeho pohledu a i z mýho pohledu. Takže tady jsem si říkal, OK, tak jestli jste fanoušci, tak jsme v podstatě začínáme se dostávat na nějakou úroveň třeba i kamarádství. No a když máte kámoše, tak určitě s ním třeba někdy zajdete na pivko. No takže tu úroveň fanouška jsem pojmenoval jako taky pivko a je to o tom, že ta je vlastně cenově nastavená tak, jako kdyby jsme si jednou měsíčně spolu zašli na pivko. Upřímně řečeno, jako $3 bychom tam asi jako nenechali ani jeden, že jo? Ale nicméně prostě je to takový, jako bych řekl, mindset, jako hele, jste OK s tím, prostě mi koupit každý měsíc, já nevím, pivko, nějaký lepší restauraci nebo dvě pivka měsíčně. Tak to je fanoušci. Kde je to zaměření na to, že vlastně opravdu vyjadřujete tu podporu tomu mému kanálu hlavně, ale přeci jenom už se dostanete na ty stránky Patreon, kde chci do budoucna právě postovat věci, které jsou jenom pro patrony teda a trošku tím oddělit ten jako tu masu toho YouTube, kde třeba mám videa už, který mají třeba 60 000 zhlédnutí, přeci jenom jako ty odběratelé jsou výrazně někde jinde velikostně. Ten druhý týr, ta druhá úroveň, tak to je taková ta zlatá střední cesta, to znamená, tam jsem se snažil jako vybalancovat ty benefity s tou cenou a upřímně řečeno si myslím, že to by měl být týr takových těch skalních fanoušků, který opravdu je to se mnou baví a chtějí se třeba i dozvídat nějaký věci dopředu, chtějí mít možnost o něčem jako rozhodovat, to znamená, budete tam mít jako možnost, třeba budu vám dávat jako volby, co chcete jako slyšet do budoucna jako témata, budete moct právě rozhodovat o tom třeba, kde se potkat. Tohleto první setkání zatím dáme jako úplně všem patronům, ale do budoucna o tom, kde se potkáme, bude moct rozhodovat od toho prostředního týru a jako potom to setkání třeba bude pro všechny patrony, pokud nebude nějaký speciální. No takže ten prostřední týr je vlastně pozicovaný tak, jako kdybyste mi chtěli jednou měsíčně vlastně koupit láhev vína za to, co já dělám a co pro vás dělám. Což mi přijde zase takový OK. No a ten poslední týr, tak ten je určen právě těm, který jako hlavně si třeba chtějí tu Teslu vyzkoušet, chtěli by se mnou potkat jednak jedný a probrat věci. Zná, typicky to bude hodně určený pro někoho třeba, kdo o té Tesle jako velmi vážně uvažuje a chtěl by vlastně třeba probrat nějaký detaily, prostě ať se někde potkáme, proberem to osobně, on si vyzkouší třeba jízdu autem a tak dál. To zná, tenhle ten týr je zaměřený už vyloženě jako na tu opravdu vyšší třídu i cenovou, ale zase na druhou stranu, pokud si chcete jako pořídit auto za mega plus, tak si myslím, že byste mi tu láhev té whisky, na kterou je to cílený,
asi určitě i sami dali, takže to přijde zase jako fair. Díky tomu ale, že já jako s tímhletím týrem plánuju do budoucna opravdu nějaké jako speciální věci, nějaký, jako taky jsem ho nazval jako VIP, limited, tak není možný, aby tam byl jako nějaký úplně neomezený počet lidí. Jo. Taky bych chtěl, aby to opravdu byla nějaká prémiovka, takže jsem to omezil na 15 lidí teď, možná třeba to do budoucna trošku zvednu, ale zatím to nechme takhle a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně do budoucna plánuju i třeba nějaké jako dárky, speciálně jako pro ty, kteří zůstanou v tom týru vlastně jeden rok, tak po roce určitě budu posílat nějaké speciální dárečky pro ty dané týry. Takže to je asi tak zhruba v kostce jako úvod do toho Patreonu. Budu velmi rád, pokud se stanete jakýmkoliv týrem, protože na tom trhu je místo pro každýho. Samozřejmě nebudu si to brát, pokud nebudete v Patreon vůbec, ale samozřejmě pak nebudete vědět třeba o tom, kde bude nějaký setkání, protože to bude vyloženě jenom pro ty patrony, jo? Protože přeci jenom jako budu tomu věnovat už teda nad rámec úplně jako toho YouTube i svůj čas, typicky toho víkendu, takže tím pádem jako to bude zatěžovat i rodinu, takže opravdu prostě to chci dělat jenom pro ty, kteří si toho vážej. A zrovna tak i obráceně, že jo, když je něco zadarmo, tak si toho člověk neváží, takže já prostě se nechci dostat do situace, že udělám nějaký sraz a přijde tam dva lidi a já vlastně úplně zbytečně vyhodím prostě celý den jako pro poměrně malou skupinu. Pokud to budou dvě VIPčka, tak to je něco jiného. Ale prostě pokud by to bylo jako tak, že vlastně bych to dělal jako zadarmo, to opravdu dělat nemůžu. A myslím si, že to je jako fair, že to určitě pochopíte. Ale zase na druhou stranu, pro ty, kteří jsou ty fanoušci a prostě zajímá je to a podporují mě, tak pro ty se rozdám. A velmi rád se s váma potkám a pokecám. Takže to by bylo zhruba, jak se mnou spojit. No a teď to nejdůležitější. Příští týden v neděli 28.7. chci udělat ten první sraz. Na Patreonu máte volby míst, kde si můžete vybrat, kde se potkat. Takže jakmile se zaregistrujete a stanete se patronem, uvidíte tu volbu, uvidíte, kde jsou ty místa, kde jako navrhuju se potkat. Vy, jakmile si jednu z nich zvolíte, tak vím, že se chcete účastnit a tím pádem budu i vidět, jako kolik lidí mi tam přijde. Udělal jsem jako dvě místa a pak třetí volba je, že je vám to jedno, že prostě jakýkoliv z těch míst jste v pohodě. Budu se na vás těšit a mimochodem, jedna kvízová otázka. Proč je zrovna 93. díl z tohohle pohledu zajímavý? Schválně, komu to dojde, že jsem to takhle načasoval. No tak jo, tak ať vám to proudí.